To čau čau, tady je opět Kubás u dalšího videa, tentokrát z nové série, která by měla být vlastně z Minecraftu, měla by být tady na flat mapě. A co tady na této mapě chystám? Chci tady dělat moderní stavby a možná časem i s nějakým kamarádem bych tady mohl dělat nějaký stavby, pokud nějakýho do videa najdu, do dělat moderní stavby. Co tady mám? Mám tady hozený resource pack, Flows HD, který nevím, jestli možná i doznáte, točí s ním Veronika, kde jsem chvilku hrál. A potom tady mám hozený Word Edit, který je i pro single, nevím, jestli to všichni víte, ale když tak potom můžu případně na to udělat tutoriál, protože je to docela lehký. Já nevím, v dnešním díle bych možná si chtěl udělat nějakou silnici, možná nějaký základ nějakého baráčku menšího. To bylo asi všechno, no. To si do toho nějak pustíme. Já si tady zapnu F3, jelikož mi to předtím padalo, tak jsem si trošku poupravil rámku, tak doufám, že už mi to teď padat nebude. Mám teď úplně čistě vygenerovaný ten svět, takže uvidíme, jak to pojede. A já bych asi, co bych udělal jako prvního, tak bych si možná udělal nějakou prostě cestu, základní silnici. Určitě tady pak budu stavět něco za kamerou, vždycky pak si to udělám. Takhle. Budu určitě něco stavět za kamerou, ale budu určitě dělat tutoriály na nějaký baráky, protože v České republice, jak jsem se koukal tak po internetu, tak moc jakože lidí nejí, co dělá takové tutoriály. Tak je o kterém je v zahraničí, je Keralis, jestli to jako říkám dobře, jestli ne, tak sorry. Ale to je prostě zahraniční a ne z Česka, takže nevím, jestli to na každý rozumí, ale v dnešní době možná, že už jo. Jakože jsem všichni školou povinný. Takže asi tak, že bych chtěl točit prostě i normální tutoriály prostě z toho. Já si tady ještě zvětším trošku nastavení grafiky, jedeme to 20-30 fps, což jde docela. Tak to můžu taky schovat. A jak bych to tady viděl? Zatím bych dělal cesty asi možná 6 bloků, uvidíme. A to tady dával nějak jakože takto. Buď tak to budu dávat, nebo to budu dávat možná takhle, ještě nevím, to se ještě rozhodnu. Ale mohli bychom to dát takhle. Takže já teďko udělám nějaký progres a za chvilku se vám ozvu, až něco budu. Nebo čeká jsem zpět, tak já jsem tady něco málo zatím udělal. Zatím mě napadlo tady to, že takhle třeba mohly být 2 chodníky. A takhle prostě silnice a mezi tím nějaké jakože oddělení. Což bych takhle nechal jako pro nějaký vedlejší silnice a pak pro nějakou dálnici nebo taky, co bych pak to udělal vedle sebe. Spojený asi nejspíš. Tím tady nebudu dělat nějaké jakože značky takový, protože mi to přišlo, že by to jako nebylo hezký. Protože mi tady dokonce ani není střed. To na 2. Jsem si sem vyjel jeden command block na den, abych pořád nemusel si dlhat nebo prostě to dávat, tak si mu na to kliknu. A prostě jsem teď zapl. Napadlo mě, že by tady mohl být udělaný takový jakože most. A mohl by to být docela zajímavý, takže bychom si něco takového možná mohli jít udělat, nebo možná, no tady moc asi ne, tak uděláme jakože prostě pod mostem něco uděláme. Jinak mám tady udělaný, jakože mám tady i hliněný, teda kamenný podklad, takže tady s prostorem dole nebudu mít problém. A teď přemýšlím, už to udělal. Teď bych asi hodil máš. Tak to. Jo, jinak jsem vybral cestu takovouhle. Takhle cobblestoneový poblok a ty. No vy víte, co myslím, vlastně nemůžu vyveknout. To jsou brikový pobloky, už vím, vzpomněl. To asi stylem takto. Takto. A něco taky děláme na kameru. Počkej, nedělám za kamerou. Možná tady to dal taky pryč. Jsme jeden blok dolů.
Jo, a když tak se omlouvám, jestli jsem málo slyšet. A pokaždé je to prostě nutká jít vždycky daleko od notebooku, takže to si ještě tak omlouvám. Budu držet, ať musíte poslouchat hrozně klikání. Jo, vy asi nic nevidíte, jsem taky omlouvám. Určitě mi napište, jestli se vám tady ten retrospekt líbí, protože mně se tady ten retrospekt na takovýhle moderní savy hrozně líbí. Koukám, jsem to nějak nepřehnal, jsem dokonce ještě málo. Takže ještě takhle budeme ještě kus. Já říkal, že nebudu klikat. Ne? Jo, když tak mi ještě řekněte, se dá třeba zase do příštího videa, tady toho stavění, jestli to mám ještě tak hodit ten, jakože hudbu, aby to nebylo takový jakože suchý, když tak řeknu. Asi takhle. Takže teď to dotáhneme nějak dolů a chci si opravdu s tím designem jakože docela dost vyhrát. Co to možná moc není vidět, ale vyhraju si s tím. Bohužel tady nemám takový, důvod proč nehraju na nějakém serveru je ten, že my server máme, ale jelikož ten server pořád padá a dneska jsem chtěl točit, říkám, jo, jdu točit a půjdu na server a začneme tam prostě stavět, tak co se stane, server opět neběží a server neběžel ani včera, skoro půl ne, tak říkám ne, tak ne, takže dokud prostě ten server nějak nezlepší, jelikož bych tam chtěl hrát, aby jsme tam mohli prostě, aby se tam prostě máme víc možností, tak do té doby prostě ne, jsem prostě tady u toho lens, prostě takhle. Prostě se to pak zlepší, tak tam prostě půjdu, ale do té doby ne. Jo, co bych chtěl používat, tak chci používat maják. To command box můžu vyhodit, protože maják tady vypadá úplně bombově. Akorát já tady nemám střed, takže tady ta cesta bude takhle trojitě. Jo, zase klikám. A tu udělám takhle, když nemáme ten port, tak už to nevyužijeme, že ano. 0, a ještě to je málo, protože ty cesty ještě mají být silnější. Už to dělám ručně. Doufám, že já ne... No a tak říkal jsem, že něco budu dělat na kameru, tak něco na kameru přece udělat musím. Doufám, že jsem tady to přežijete, doufám, že vám tady to série bude bavit. Takhle. Já teď chci myslet něco, aby tady tím bylo světlo, ale bojím se, abych... Když jsem kopnu, tak abych... Dobroš nekopnu, už takový v pohodě. Chcem hodit osvětlení takhle za to, protože si myslím, že by to mohlo vypadat docela dobře, takhle tady mít světlo. Nevím, jestli má nějak ten zrovna, asi ne. Ale jo. Ale to video, tady to video docela mohlo vypadat dobře. Jo, to bych jsem dal. Jo, dál jsem chtěl hrát se shaderama, ale jelikož mám ten Word Edit na 1.7 desítku, tak mi shadery prostě, nebo moc jsem to nezkoumal, protože vím, že mi shadery jdou na 1.7.2. Doufám, že víte, co jsou shadery, to takový jakože stíny v Minecraftu. Že tam hejbe voda takový, co se mi dost líbí a pak to tu docela ty moderní stavby dost oživuje. To je asi takhle. Bohužel mi to na tu verzi nejede, takže to jsem zatím ožilil a zatím to bude bez těch shaderů. Ale až popojede ten server a bude v pohodě, tak tam pak shadery používat budu, protože ten vlastně, že server jedou na více verzí, takže v tom pak neměl být problém a tady to předělám. To se mi takhle nelíbí. Ty stěny jsou dobrý, ale to se mi nelíbí. Určitě se mi pak vyjádřete do komentářů na názor, co si jakože o tomto designu myslíte, určitě mě to zajímá. Nebo takhle mě to zajímá. Takže jsem na ty věci docela dost puntičkář. Docela u designu pak strávím docela dost času. Takže asi tak. Tady to se mi nelíbí, jak je to silný. Uvidíme, až to vyrobí ještě. Tak. Mě tady to jako nepřijde tak jakože špatný, to docela vypadá i dobře, ale přijeme jakože je to moc silný. Nevím jak vám, nevím, to je takový divný. Tak, ale co určitě uděláme, tak si dáme toto. 4 čárka 1. Říká to už ne špatně, 4 čárka 98.
Když jsem se napsal 98. Jo, nevím, jestli to víte, ale když zmáčknete F3 a Hčko, tak když namíříte na blok, tak tam pak vidíte IDčka, což mi docela pomáhá, když takhle něco stavím. Takže kdybyste jenom nevěděl, tak též tak máte ode mě radu. Aby se pořád nemuseli chodit na Minecraft ID, jelikož tam ty IDčka jsou napsaný. A to je špatné, to je opravdu špatné, takže co my uděláme, buď my půjdeme níž, nebo to budeme ignorovat a půjdeme níž. Takže já to teďkom předělám, udělám obě dvě strany a ukážu vám, jak to bude vypadat, protože tady vidíte ten koncept, jak by to mělo být asi zhruba. Takže zatím čau a já jdu, takže jsem zpátky, tak zatím jsem udělal tady to, doufám, že se vám to líbí. To takový, takový normální, takový moderní a normální, takže asi tak. Já jsem to zapal, abyste z toho videa něco měli, jak už to je krátký, takže tady doděláme ještě druhou stranu, jak říkal jsem, že udělám za kameru a doděláme ji takhle společně. Hodil jsem sem do stropu ty majáky, protože fakt jakože se mi to líbí. A když tam měl ty shadery, tak by to vypadalo v nich ještě líp. Bohužel shadery nejsou, takže nedá se svítit. Takže doděláme teď ten ještě kousek. Já nevím, jak tam přesně na té druhé straně je, budu odhadovat asi. Takže asi nějak takto, tam mohlo být udělaný. Tady taky divné, já jsem to nezdá. Takže takhle si dal normální střechu, myslím. Takto, jo, ne. Já nevím, já se musím podívat. Jestli tady takhle ty konsistence se to moc vedá. Teď to přijde pryč. A tady už do konce silnice se vedá o půl blok. Myslím, že je i vyplněný. Dál je to jak takhle. Toto. Pardon. Mluvám, co nechtěl. Jsem žádné prasklý uši. Já jsem pořád hrozně potichu. Tak to tam se nakoukal. Tak. Tady by příště měl být ten Plaguje Inc. Jakož teďkom dlouho nebyl a důvod, proč jsem teďkom nenatáčel videa, tak chodím teďkom do školy a nebo chodím do školy a teď prostě mám důležitý období, nebo jsem teďkom prostě měl důležitý období, takže jsem se na ní třeba připravit. Tady proto teď nevychází před tím videa. Jakož jsem chtěl ještě natočit jedno video a nebo jak už jsem chtěl natáčet dřív, ale prostě jsem nemohl. A jo. Chci natáčet modovaný Minecraft, který by měl být Galacticraft, jelikož já už jsem předtím Galacticraft hrál a hodně mě baví, tak bych ho chtěl natáčet s váma. Prostě víte, jak to myslím. Doufám, že jste si to mohli užít. A já tady mám už hotový. Takže takhle prostě dva vlezy dolů. No, takový obyčejný, ale aspoň něco. A teď bych chtěl udělat nějakou pěknou lampu. A lampu bych viděl buď asi ze železných bloků. Tak nějak bych to dal. No a opravdu si na tom chci dost vyhrát, takže tam budu dát i prostě malý detaily, které by tam ani nemusely být, takže jsou docela zbytečný, ale prostě já si tím chci vyhrát, takže tam hodím. Ale to asi ne, tam chci hodit něco, jakože něco se otvírá nebo něco takového.
teď něco slyšíte v pozadí, tak sám omlouvám, ale sousedí vrtají, takže se nedá dělat. Abych to si nechal takhle, co je dobrý. To je nějaký plot. Takto. Ježišmarja, pořád to slyšet teda. 1, 2, 3, ještě dám jeden blok. Teď se modíme půl blok. A ležíci. No, teď si hodit ten křemíčitý půl blok a jelikož je to hodně slyšet, tak já to zase na chvilku vypnu a ozvu se, až tady někdo dovrtá, takže zatím. Takže já jsem zpět, vypadá to, že už jsem si dovrtal, protože fakt normálně si prostě nemohl vybrat lepší chvíli. A já jsem zatím udělal tady to, nevím, co mi to přijde dobrý. Ještě nevím o tomhletom konci, ten možná ještě nějak upravím. Teď se mi tam jakože tak nezdá, ale asi ho tak nechám. Je to prostě takový dom. Napište mi taky na tohleto názor, jak to vypadá docela jakože svítí to docela přiměřeně. Může to pak ještě možná šupnu jedno níž. To je takovýhle prostě malý vstup a já jdu pokračovat zatím dál. Takže fajn, já jsem to tady dodělal. Teďko bychom si možná mohli udělat nějaký třeba kopec, tady máme nějakou prostě, už ho si prostě v příštím díle odpíchneme, takže já vám tady ukážu, jaký používám příkazy a to bude pro dnešní díl pak všechno. Takže to dáme 1 a dáme tam 5. Jo, dobře, tak se omlouvám. A bez toho zase tady jsou se tvrdá, takže já chvilku počkám a až to budu mít, tak se ozvu. Nebo až dovrtá. Takže já jsem zpět, tak doufám, že už teď bude v pohodě, že už tady pán skončil. Já jsem tady mezi tím, jenom tím příkazem, který jsem ukazoval, tady ten, jsem mezi tím tady udělal prostě takovýhle kopečky, nic víc jsem tím nedělal. Teď protáhle, teď mám nějakou krajinu. A teďko tady jsem si vzal druhou tyčku a napsal jsem na ní Brush Smooth 3, což znamená brush, jakože to prostě bude, uhlazovat ty kopce, jakože smooth, jakože to hladí a jako velikost 3. A tak když to budu držet, tak teď to takhle bude krásně upravovat ten terén, což já přesně chci, jelikož pak zhruba někde tady, pak chci udělat jakože nejspíš nějaký asi nákupní možná centrum. A tak už víte, co budeme dělat v příštím díle. Prostě uděláme nějaký třeba Tesco nebo já nevím něco. Asi nejspíš, pokud ne, tak se dozvíte jak v příštím díle. Asi tak. Já to tím nechávám jenom, já si tady zvýším trošku tu velikost, to dělám tak pomalu, tady trošku rychleji. Určitě pak teď ten terén bude upravovat, protože já pak ještě tady přidělám výzkopců, protože chci, aby to jakože byl normální něco, jakože svět. A nechtěl jsem mi generovat normální svět, jelikož by mi to nevyhovovalo pro moje potřeby, protože já většinu stále chci dělat na rovině a nechci se tam pak prostě upravovat terén, aby pak vypadal blbě. Prostě si raději to udělal takhle. A nějaký pak prostě kopce budu si udělal takhle. No to chvilku zabere času, ale nejsou tak hrozný, jenom to prostě tady naklikám a bude to dobrý. Ale jestli se nepletu, tak nikdo tady to v České republice jak už nedělá, protože jsem někoho takhle neviděl, že by měl udělat takový svět. V singlu. Takže asi tak. Já už to takhle nechal. Že tamhle možná naplácám pár těch. A to trošku ta hora stoupne, aby nebyla tak malá. Takhle se zhruba a takhle se to přesně dělá. Tak. Pak určitě bych tady pak dělal nějaký stromy. Jsem myslel, že tady trávím zatím dolů. A nám tady nepřekáží a ach jo, už zase vrtá, to není možné, já jsem srandu. Takže já doufám, že se vám teda tady ten díl líbil, uvidíme se u příštího dílu. Jelikož ještě se tady právě vrtá, takže prostě
Doufám, že se vám tady to video líbilo a zatím čau, tady něco udělám málo za kameru a příště. Čau čau. Zanechte like, víš tak. Nebo 2.